Takže čus mi na Hacker One, no a já vás vítám u tohle dalšího videa. Ano, je video po dlouhé době, ale než abych vám vysvětloval, proč nebylo video, tak jenom můžeme jít na to, o co půjde tady v tom videu. Na pozadí, když tak máte gameplay z Black Ops 3, není to můj gameplay, pochopitelně je to nějaký prostě stažený gameplay, který někdo odehrál na E3. Lidi, vy mě znáte a tak nějak asi tušíte, že jsem striktně proti přesně tím videím, jako jo, tak teď si řekneme názor, jak se mi Black Ops 3 líbí a tak dále a tak dále. Ne, no, ne tak úplně, ale z části. Řeknu to takhle, hodně mi to připomíná Black Ops 2, což je pochopitelný, když je to pokračování Black Ops 2, ale hodně mi to připomíná tu prostě tu atmosféru a jakoby tu dobrou hratelnost, Black Ops 2. Když vyšly trailery na Black Ops 2, tak se mi to prostě nelíbilo a nechtěl jsem to moc hrát. Neměl jsem vůbec plánu se to nějak kupovat hned v den vydání. Vůbec ne. Pak jsem to nějak zkusil, blablabla, a najednou se to začalo strašně líbit. Pochopitelně po 2000 odehraných hodinách už to zas tak super nebylo, ale stejně, Black Ops 2 je podle mě jedno z nejlepších Call of Duty. Má to svoje chyby. Pochopitelně každé kotko má svoje chyby a i Black Ops 3 bude mít svoje chyby. A těma chybama 100% nemyslím věci, jako jsou double jumpy, futuristické věci, to je až moc v budoucnosti, ne. Co se mi právě z části líbí, že to je prostě zase jiné a že prostě vývojáři zase mají volnost to, co do té hry přidat. Což kdyby udělali třeba Modern Warfare 4, tak tam zase moc možností nemají, tam prostě vezmete zbraně, které reálně existují, které možná budou za pár let, vezmete striky, které jsou tak nějak možný, a jste u konce prostě. A ještě dáte hodně takové do budoucnosti, máte spoustu možností, co v tom kotku může být. A to je podle mě neuvěřitelný a proto přesně si myslím, že ty vývojáři furt takové si vybírají tu futurističtější dobu. No a to, že tam budou double jumpy, ještě neznamená, že to bude přece špatný kotko. Když si vezmete srovnání double jumpů v Advanced Warfare a v Black Ops 3, tak je to úplně něco jiného. V Advanced Warfare jste schopni vyskočit na 6-metrovou budovu a v pohodě skáčete daleko vejš a dál. Zatímco v Black Ops 3 je ten double jump něco jako v Titanfallu, že prostě nevyskočíte tolik do vejšky, abyste vyskočili třeba na barák, ale je to spíš takový pomocný doskok, prostě takový jakoby prodloužení toho skoku. A to, že tam budete v vozovkách jakoby lézt po zdech, OK, to možná je takový trošku divný, ale dá se na to zvyknout, zase to urychluje tu akci toho Call of Duty. A ještě předtím, než řeknete, že Black Ops 3 vykrádá Titanfall, no tak z části ano, ale to spíš jenom přejímání mechanik. Když si vezmete původního Dooma nebo Wolfensteina, kdyby nikdo nepřevzal mechaniku first person stříleček, tak by dneska nebylo žádný kotko, žádný Battlefield, žádný Destiny, nic takovýho. Prostě by byl jenom Doom a Wolfenstein, kdyby to tenkrát zase nikdo neokopíroval. Postupně se do toho FPSka přidávaly věci jako sprint, mílíčko, tudíž že prostě dáte buď to pěstí nebo někoho nožnete a tak dále. Prostě ty inovace v tom first person střílení se postupně vyvíjí a předávají se ze hry na hru. A je jedno, jestli je to Titanfall a Call of Duty, Titanfall a Destiny, Call of Duty a Battlefield. Je to prostě jedno, je to přejímání mechanik v tom daném herním žánru. A to si myslím, že je naprosto v pořádku. Chci vám moc poděkovat za sledování tohoto videa. Sami víte, co máte dělat, takže to je tak všechno a zatím čus.